67. Kuba Nedbal, Miroslav Konvalinka. Tohle si myslím, že je to... Kuba Nedbal, Miroslav Konvalinka. Tohle si myslím, že je další neokomentovatelné auto. Takže tam jsme měli nahoru startovního čísla 35 v druhé řadě Honzy Lungy, tak už můžete určitě někde na netu najít ty fotky, v tuhle chvíli jsem tu fotku viděl. A buď nabral tu příjezdovou nebo tu výjezdovou zeď na RZ. Sedmé místo Marťa Vlček, ztráta 2,8 na výborně jedoucího auto Martina Řezíka na šesté místě. Držíme moc palce, jestli to takhle jde po druhé RZ, držím tomu, že postup je tuto půjde. Zkušenosti Martina Řezíka jsou velké, ale určitě polský šampion Karel Hartl, teď už Lajna, Honda Civic VTi. Vidím tady mezi fanoušky hodně rallyových závodníků, kteří se dneska přišli jenom pokochat. A s Ondřejem a Monsportem a na sobě pády, a to tady máme vzadu na startu VTiček a Hondice 70, Jirka Karleček a jede s Ondrou Mezihorákem a jak už jsem říkal ale každopádně ženy dělají divy, jak s rally sportem, tak s domácností a doufám, že teď potkáme co nejvíc závodníků, kteří budou chtít se doma pochlapit a zazávodí se na finál v roce 2018 úplně nejvíc. Z 71 v tuhle chvíli Franta Andris, Honza Bursa, další